Den co den rozzáříme miliony párů očí. Vidíme v nich vzrušení, dojetí, lásku a radost. To nám dodává sílu už přes 20 let. Sílu být první a zároveň být každým dnem lepší. Přetržitě mapujeme dění doma i ve světě. V nejsledovanějších zpravodajských relacích. V každé chvíli jsou naši publicisté všude tam, kde je nač se ptát. Už 10. sezónu jsou hrdinové nejoblíbenějších českých seriálů našimi stálicemi. Stejně jako se denně mění lidské osudy, tak i my přinášíme stále nové a nové příběhy. Uvádíme soutěžní show, které hýbou českou populární scénou. Připravujeme nové řady nejúspěšnějších zahraničních kriminálek. Těšíme českými i světovými premiérami. Jsme tady pro všechny, kteří žijí filmem. Fandíme správné chlapské zábavě. Jsme tu pro ty, kteří se rádi smějí. Jsme tu pro přátele televizních evergreenů. I pro ty, co milují sport. Kdykoliv a kamkoliv přinášíme obsah plný zábavy a informací. Už nikdy nepropásnete to, co vás zajímá. Jsme na vaší straně. Jsme lepší každým dnem, kdy jste s námi. Jsme skupina Nova.